Dopravní podnik města Hradce Králové spustil nově zelenou linku. Pojďme prozradit našim divákům, komu je určená a jakou trasou vede. Tak linka je určena pro všechny hradečáky, je zdarma, především pro ty, kteří během dne chtějí nebo potřebují jezdit centrem města za svými pracovními jednáními na oběd, na úřady. Ta linka vlastně historicky poprvé se dostane městská hromadná doprava přímo na historické centrum, na Velké náměstí, kde má jakýsi start nebo počáteční zastávku a ulicí v Kopečku pokračuje přes Adalbertinum, přes Tylovo nábřeží na Urlichovo náměstí a potom kousek přes velký silniční okruh, přes třídu Karla IV. Se vrací na malý městský okruh a zpět na Velké náměstí. Zmínil jste, že je zdarma. Je teda určena vlastně cestujícím všech věkových kategorií? No je zdarma, to znamená, je to pro školáky, je to pro pracující, je to pro důchodce, pro všechny, kteří potřebují se krátkou a rychlou trasou dostat z jednoho místa v centru do jiného. Zelená linka je ve zkušebním provozu. Dá se v tuto chvíli říct, vlastně, kdy dojde k nějakému vyhodnocení a smysluplnosti téhle záležitosti? Zelená linka je v provozu od 4. září, je to tedy pár týdnů, ještě poměrně brzy hodnotit její oblibu, popularitu a význam. K tomu dojde v řádu několika měsíců. V případě, že bude žádanou linkou, tak se uvažuje o tom, že by potom fungovala i dál? Určitě to bude výsledkem toho vyhodnocení, pokud budou požadavky na trasu změnit, bude se určitě o tom uvažovat. Rozhodně není stoprocentní, že bude pokračovat nebo že bude zrušená.